Jak na dálku, Pavel, jak na dálku spravuješ nemovitost v UK? Výměna nájemníků, oprava a podobně. Díky, Pavel. Tak co se týká v UK a nájemníků, tak je to docela jednoduché, protože tam mám realitní takhle. Pokud jde o nemovitosti pro investory, jo, s těma tady z České a Slovenské republiky, kterým scháním nemovitosti, tak mají realitní kancelář, s kterou já komunikuji, anebo můžou oni napřímo. No a ta realitní kancelář se o to stará. Pokud to jsou moje nemovitosti, které mám v jiné oblasti, už je mám historicky delší dobu, tak tam mám svého vlastního správce, který se mi o to stará. Jo, je na telefon, o spoustu věcí se starám já, z komunikace s nájemníkem se starám já, ale pokud je problém s kotlem, s nějaká závada tam je, tak tam posílám svého vlastního správce, který bydlí nedaleko, a ten se mi o to postará, dá mi nějakou cenovku, dá mi nějakou nabídku, já si to ještě ověřím přes Google někde, zatelefonuju a prověřím si to a takhle se starám já o svoji nemovitosti. Pokud jde ale o investory, tak je to jednoduché, protože tam je ta realitní kancelář a ta má taky tým 15-20 lidí. Teď mluvím konkrétně o nemovitostech, které já nabízím. Nemluvím o obecně o trhu, ale které já nabízím. Tak ta realitní kancelář má 15-20 lidí. Jsou to lidi, kteří se starají o nemovitosti, jsou v terénu, opravují je, mají velký van, dodávku, jo, a skladiště, a tam mají ve skladu třeba dveře nakoupené, kliky, toalety, koberce, kupu barvy tam mají, části kuchyňské linky, nebo třeba i kotel, jo? Náhradní díly, a tím, že ta realitní kancelář se stará o 300-350 nemovitostí zhruba, nebo možná už 400, tak mají tyto věci nakoupené a kdykoliv takhle prostě přijedou do té nemovitosti a tam sjednají vlastně tu nápravu a opravu. Náklady spojené tady s tím to platí samozřejmě investor a je to opravené. Takže snad jsem odpověděl na otázku.